Podívejte, muži se rozdělují do pěti kategorií podle toho, čím jezdí, co pijou ve chvílích zaslouženého odpočinku a s kým mají jaksi intimní styky. A to by mě zajímalo. To věřím. To by mě zajímalo. První kategorie. Ne. Mercedes, whisky, umělkyně. No, neříkám herečka. No, já tam taky neberu. Druhá kategorie. Žiguli, vodka, sekretářka. Třetí kategorie. Škodovka, víno, kolegyně. Čtvrtá kategorie. Trabant, káva, stopařka. A pátá, posléze pátá kategorie. Tramvaj, pivo, manželka. Poslyšte, není těch kategorií 6? Jak to? A my máme v kapele jednoho, ten chodí pěšky, pije vodu a to třetí už nemůže.